nikomu v tramvaji nevadí. Ty Vaťo, ještě nemáš uhalýho tohle? Já počkám až do konce. Dámy a pánové, tak zase za týden na viděnou. Ježiš, já si teďka vzpomněl, co měl napsaný na tom papírku vlastně. Mi tě upřímně líto, fakt. Já se taky rozloučím a přeju vám příjemný zbytek dneška i zítřka. Ja sa ospravedlňujem, ja pôjdem tiež pomaly, ja ešte mám nejaké povinnosti. A zajtra, tak ďakujem, vidíme sa opäť o týždeň, verím, dobre? Ďakujem, dobre, ten kameraman. No. Páni kameramani, prepáčte, pokiaľ zastabilizujete tie zábery pokojne a poďte tiež domov pokojne. Ďakujem veľmi pekne. Ty vole, ty jsi nadržený pošťák, vole, nebo co, vole. Ty jsi počkej takhle. Moment, no. Umělecký štukatér. Ano, to jsme se na tom dohodli už přes před hodinou. No, štukatér jsem. Musím říct teda, jako blbý, ta moje závislost je blbá, když třeba do babičku navštívit do domova důchodců, to je vždycky. Jako babička to má ráda, že jo, ale ta paní Mařáková, která je s ní na pokoji. Kluci, zavírají garáže, jo, máme nějaký Jo, tak Jo, všichni, Nekrofilní štukatér, ne? Bouši, chtějte, máš jí tu auto už odjet od tamtud. jo, tak Pojď, necháme Počkejte na mě. O to Počkejte příští na mě, týden prosím. dohádám. já mám ten lísteček v tom. No nic, to tak... To byla partička, mějte se hezky, no. Poprvé v historii! Poprvé to byla, ty vole, to Dámy a páni, ďakujeme veľmi pekne, toto bola dnešná partička, uzavreli sme ju trochu atypicky. Ďakujem veľmi pekne, pekný večer.